zůstáváme, oni zůstáváme, zůstáváme. Pak se podívat zase na portu. Paní trenérka mu krásně pomáhá, za co je to krásný vidět. A dělala na vás takový krásný výraz, který by se mohli všichni udělat. Bylo to něco takhle jako. Takhle to bylo. Ukaž to, jak to bylo. Jo, tak se tak podívej, pojď, ukaž to. Nevím. Tam uvidí, čiče, až uvidí jedničky, jestli tam budu. Pojď se podívat, porota zámku je 3-2 na teď. Jdeme si pro zábavu, bude nám krásně služit těm kostýmům, který jsme dneska viděli v akci. Choreografie 21st Century Girls si dneska vybojovala zlatý medaile. Zlato! Kolik máte doma už zlatý medaile? Mám tři. Ne, kece, tak ty jsi hodně dobrá. Tři medaile. Kdo má více jak tři medaile ještě? A někdo více jak tři medaile? Jenom paní trenérka, to je přenosná trošku, když se ptát nebudu. Ta dneska ještě určitě nějaký důvod. Tak, tři medaile, dobrá práce. Kolik by si chtěla mít medailí? Kolik by si chtěla mít medailí? 10. A pak už budeš spokojená? Ano. Ano, bude víc medailí, 100%, ale 10 medailí, to bude hned na poličce. Teď přidáváme za to.